s závodem, nebo ještě ani ne tak závodem, v tuhle chvíli, pokud se nemýlím, tak bychom prvně měli vyzvednout auťák a upravit ho tomu cizímu jezdci, aby mu to nejelo. No a potom teprve budeme účastníkem závodu. Obávám se, že dnešní 2 hodiny strávíme čistě na závodě. A dnešní video bude čistě 18+. Kvůli sprostým slovům, který fakt ani na YouTubeovém záznamu nebudu vypípávat. Pojďme na to. Já si myslím, že hned skočíme do té mise, ale kdyby tam byla ta příběhová sekvence, necháme zatím vyplou kameru. Ne? Takže kamera se zapne. Let's go! Máme si promluvit s Ralfíkem, tak Ralfíku, kde jsi? Dan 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 dan. Kde jsi včera večer byl? Já jsem s tebou. Jen běž, Tome, já si s tím pitomcem poradím. Pauli, vždyť tě včera vezl domů. Bože můj, to ale byla noc. Možná pro tebe, ale pro ty holky to těžko. Vypadá to, že Pauli byl asi hodně, hodně moc vožralý. Chlape, ty se ani nepamatuji, že jsem ty vole byl s tebou. Ty máš dobrý okýnko. Šéfe? Šéf tu. Asi ne. Ten se tu rozhlíží. Já myslím, že tu je šéf. Haló, mluvíte na mě dva, kurva, co se mám roztrhnout? Dobrý, jdeme dál. Štěpán odešel, Štěpán neodešel, ne? Ale my můžeme nahoru. Dobrý večer. Je někdo doma? Není. Tak nashledanou. Tady asi sedí šéfík, co? Šéfe, máte tu něco zajímavého? Jú. Rodina. Juhu. Šéfe, ukradl jsem vám cigaretové kartičky. Ale to je v pohodě. Vy víte, že já je sbírám, šéfe. Chlapi, je tady někdo? Oznámte někdo šéfovi, že jsem mu vzal ty kartičky. Jo, díky. Ale vzkaz jsme předali, musí to předat oni. Nazdar, nevím, kdo jsi. Nazdar! Čau, Tome, čeká tě velký den, co? Už jsi ten závod někdy viděl? To přece viděl každý. Salieri si odmoril a nenechá překazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane, musí mu dát jasnou zprávu, takže v noci si ten auták na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jaj, jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí, ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle. Bobby mu končí šichta v 2:30 a ten další... Takže další je debil, OK. Co tu máme za káry? Vlastníme nějakých 7 autáků. Oho. To asi nepatří do téhle doby, ale je mi to jasný. Já chtěl vyzkoušet motorku. Uihí! Jedem! Pozor! Máme tady rychle jedoucí motorku. Zkuste toho chlapa
Ten chlap se zastavil sám. Paní policajti, já tu nejsem. Ujeď! Ne! Ježiš! Kurva. Já před nima šlohnu ještě kádu, vole. Co to budu dát, no? Přijedou benga, vole. Chtěli mi dát pokutu za rychlou jízdu. Víte, to se nechali dotknout. Auta tady na tebe budou čekat. Kdykoliv si vzpomeneš, stačí jen nechat vzadu. Mělo se asi hodně obnovovat řidičák, ty jo. To je v pohodě. Já vypadne špatně. Teď nechceme jet rychle, jsou před náma policajti. Zajímavě troubí. Nebudeme troubit na policajty. Hej, potřebuju na misi, nechte mi jet. Máš lagy, šéfe? Lagy jaký? Internet jede. Co máš za lagy? Bacha, projíždím. Všechno jede, vole, mafiozo, vole. Jak to, že se ti nenačítá video, vole? V mým autě. Je to kus cesty. Kdo je Ralfův kámoš, je i můj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. Mě to normálně jede, kámo. Když se podívám na Twitch. Mě to normálně jede, kámo. Ráno sem všichni naběhnou. Celý město. Pronesou dovnitř kořalku a pak se začnou rvát. Strašný. Dobrý, no, tak se budou prát. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend naprnknout nějakou paničku? Ani a jo, takhle. Nemluv. To musí já být problém na tvý straně, protože u mě to vypadá zatím v pohodě. Ku podivu. Tentokrát. Streamuju hru, která nejede na internetu, no tak to je jasný. Tak mi dej to, fáro. Jsme tady. Kam mám jít, kámo? Tady máš tu krasovičku. Tak ji ukáž, holku. No jo. No jo. To je mi cinka. Protože tohle to je McLaren, který teď to musím ty vole zprasit, víš. Zkusí dovízt jednou. Takže McLaren dámy, jo, teda McLaren, tyvo, Mercedes, sorry, už blbnu. Mercedes dneska, Mercedes tyto závody prohraje. Tenhle závod F1 Mercedes nevyhraje, ale počkej, my máme časový limit, tak jedem. Ježíš, ten Mercedes se blbě řídí. A je po Mercedesu. Hele, kdo tomu dal tak blbý řízení? Asi by měl toto Wolf zapracovat na přelnavosti. Zatím mu to moc nejde.
Ježíš Maria, co to dělá to auto? Uhni, uhni! Jú, taky to trubí. Uhněte, uhni do hajzlu. Uéj, ty pičo, ty pičo! No počkej, mám zatáčet! Kurva, jak daleko ještě mám jet? Halo, kde je cíl? Kurva, Benga. Já jedu pomalu, Benga, já jedu pomaličku. Nazdar, Benga. Pojeď! Cílová rovinka, pičo, 50 vteřin! Bude zatáčka! Ahoj auto! Dobrý to je, dobrý to je! Díky, bez mě nebyl. Uhni! Uj, ty taky uhni! Kurva, co děláš v tom protisměru, kurva? Nevíš, že máš teďka vyklidit silnice? Hej, uhni, uhni, uhni! Počkej, kde mám zatočit? Kde mám zatočit? Kde mám zatočit? Uhni! Ne, nevolej policajty. Ta mrtvola tam, guys. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Hele, řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počít. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i unikový. Káry za slušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jeď opatrně. Co tam je ten motor? A Mercedes má píči motor. Kolik vydrží? Ty nejedu zase tak rychle. A to, že jsem závodák, no a co, bože. Jste nikdy neviděli závodák? Necháme to je trošku setrvačností. My musíme taky držet čas, ty vole, on je snad ještě menší ten čas. Uhni! Kurva, už skoro zmizeli Benga. Dobrý. Plnej plyn! Uhni! To auto vůbec nejede, co to je za Mercedes? Jaký debil to upravoval? Hej, motor! Přestan se přehřívat, kurva. Jak to mám asi zvládnout za ty vole, piče, tak malý čas. To auto nejede! Bouchne tomu motor brzo! Uhni, lampo, uhni! Kurva, kde je ten cíl zajebanej? Počkej, rovně mám jet.
NEZA! Neříkej mi, že za tou bránou je cíl, řekněte mi, že je cíl až někde dál. Jinak budu hodně nasranej. Že je cíl až někde ještě dál a musím se zrychlit dvodost, vole. Neříkejte mi, že je za tou bránou. Jak až za bránu? Prostě projet bránou. Až za bránou. Až se dál. Nebo ještě jako někam dál. Až k té garáži, dobrý, takže se musím zrychlit dvodost, tak to je v píči. Tak zatím nemusím být moc nasranej. Zatím je to dobrý. Nemůžu jet tak pomalu na tý, prostě nemůžeme jet tak jako na setrvačnost, prostě musíme jet, vole. Prostě s policajtama. Já budu plakat. Tak co vem si, kde pomoc to bude? My se nedostaneme ani k tomu závodu za 2 hodinky čet. Nebudu přehrývat motor ze zvědavosti. Jeď! Zatoč! Ano, jsem dospělý chlap ve formuli, jedem. Motore neumírej. Dnes neumírej. Ježíš, benga. Jeď, skopečka, počkej, a musíme vychytat tady tu brzdu, vole. A tady musíme vychytat brzdu. Čum, vole, na profíka. No jasně! Debile! Co tady stojíš s tím taxíkem, kurva? Teď si mě zpomaluju, čuráku, vole, kvůli tobě to teďka nestinu. Ej. Zdechni motor, jedem. Uhni. Co tady dělám? Tak to nedám. Tak si čurák! No to je pochcaná mrtka. No comment. A to není ani ten závod Ržubu. Můžu udělat video, kde je horší, Checkout nebo já? Kolik pokusů to dal Checkout a na jakou to hrál obtížnost? Chci vědět, že jsem furt lepší jak Checkout. Uhni, chlape, vole, kurva. Tak pojedeš, ty mrtko. Kolik vás kurva zrovna v noci jezdí do píči? Haló, korona, máte být všichni doma.
si čurák! Kam mám jet? Kam mám jet? Já teď jedu po paměti, jo, a teď už tam je mapa, dobrý. 24, to nedám zase, vole. Jeď ty mrtko! Jo, tady už není čas. Předtím mi to skončilo takhle, předtím o čas! Děláte si prdel! No to si děláš píču. A teď se málem kvůli tomu přehrál motor, vole. No to bych teď nadával, hej. Kam mám kurva jet? A chceš to pozadu ještě tam nacouvat nebo co do píči? Předvíst jako blázen. Tome, můžeš na okamžik? Jasně, Franky. Máme tu malý problém. Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dunn, náš závodník. Včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist, musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já... Tome, závod odstartuje za půl hodiny, teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auťák na chysta. Tak si pospěš na okno. Takže chat, začíná nám jedna z nejtěžších asi částí, co pro mě tady bude, no možná, nechci to předbíhat, takže já se teďka poseru, rychle tady vykouřím krátký malý cigáro a hele, začneme typovačku. A kolik schválně ty vole pokusů budu potřebovat? Tak začněte typovat, začněte. No, jako to je obtížnost? Je to klasická obtížnost. V podstatě mělo by to být nejblíž originálu. A z toho, co tam tak nějak jako bylo v popisu, tak to bylo jakože
by se dalo říct, že je nejtěžší z toho. Mafiozo, ty mě opouštíš při závodě, ty jsi hajzl. A 28 si myslíš, jo, ty hajzle. To mi hodně věříš. No bude to těžký. Pro všechny to zatím bylo těžký, co jsem viděl. A pro mě to nebude po nic lehčí. Dřív to bylo taky hrozně těžký ten závod. Pavel si určitě nepamatuje, Mafii to nikdy nehrál. Přemkneš profíku F1, ne? Vždycky. Ty vole, tohle to je o něčem jiným. Čet, vidíte to, ty vole, nějaký FIFA Gold močka mi tady bude něco říkat. Tak jo, čet. Já to nebudu prodlužovat, já vím, že byste mě zabili. Schválně mi to dá do ruky, že už nemůže, ty vole, jeho soho. Dobrý to mají, lidi, co jsou na YouTube, co si to pustí, protože ty mají možnost si to přeskočit, ale jestli to dokoukali právě do téhle chvíle, tak si myslím, že teda je zajímá úplně všechno. I debilní keci MC Karel Gnoze. Mě mě zajímalo, kolik lidí to skiplo. A kdo tohle to slyšel, napište, kdo jste to slyšel případně. Tohle to je jenom taková vsuvka pro YouTube. Nenápadná. Tak jo. Jde se závodit. Jedeme dál. Máme tu už pevně danou první trojku, nebo za nás ještě někdo další? Nepomlouvej. Viděli jste profi drip, pičo, to umí pičo, malou kdo, pičo. Ale večer. Oj, nehrabej, kurva. Co vlastně cílem? Bude jsi jako první? Nějaký čas? Nějaký rekordy? No takže asi jdu si aspoň jako první. Na druhý pokus to dám, chat. Na druhý pokus vítězím. Čumte na to, jo? Jsem si ožehal řízení. Už vím, co očekávat.
Dojíždím na prvním místě, pičo. Čumte na to, jo? Tak ale čurák! To bylo nefér toto, ale... Ale bacha, co tu vyvádíte, hovada, jo? Bacha na zaklesnutí. Taky neumíš jezdit. Ne. Kurva, 13. teprve? Co tam děl? Kdo mi řekl s Bohem? To asi nedám, co? Vole, to je na píču zatáčka, vole, vyjebaná, zasraná! Co ti pokus? Držu. Tak je streamu, Pavel za to může. Já budu potřebovat hodně štěstí. Ne, myslím to vážně. Kurva, co tu děláte, debilové? Jsem zatím nejvejš. Halo, uhni kurva s tím žlutým, vole, kreténem. Renaulty tady nechceme. Ferrari jede, kurva. No, Ferrari nejede, Ferrari nejede. Cože? To mi říká někdo z Astonu? Vettel se bude vytahovat. Hej, sebe,
Sebe, jsem ti v patách, sebe. O, sebe, měl jsem lepší průjezd sebe. McKellen půjde do píče brzo, protože jedu já. Oj! Dobrý. Jú, někdo fandil. Ale hovno vleču vzadu, kurva vole, jsem devátej do píči. Komentátore, ty buzerante vole, ty jsi Hamiltonovec. Pojď hele, máme lepší průjezd zatáčkou, ale máme horší výjezd, takže nemáme lepší průjezd, kurva. A pojď, a palej, kde je kurva nějaký nitro? Hoď. Počkej, zatáčka. Uhni! Hej, brousíš mi kola. Co to tam letilo? Uj! Kurva vole, debilní alfa. Jo, a to jsem do toho nezasáhl ještě já, vole. Ujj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 
Excelenci hlídá první pozici, avšak smečka ostatních závodníků na něj nepříjemně dotírá. To nevypadá dobře. Jeď! Ty mrtko! Já nechci být Sainz. Já chci být minimálně Leclerc. Teď profi průjezd, kurva, nestačil. Tak ale ta kurva z toho Renaultu, jak jede dobře. Nahození do mini driftu, ale bylo to k piči. Komu říkáš hajzle? Hola. No, sorry, musím být trochu hajzel. Ale asi mi to nestačí. Internet. Jo, to už jsem slyšel po 150. Už jsem slyšel taky několikrát. Závodníci se řadí na startu, všichni jsou na chystaní. A jedem!
fuck, ale si píča! Renault teď jde do hýzlu. Dobře, ty vole kolega. Musíš být odvážnej, pak se nemusíš dělat srandu. Máme to na dosah. Uhni, vole! Má! Některé věci jsou naskriptované, to vím. Píči, vole! Teď to dáš. Se snažím.
Teď já prostě nebudu vůbec mluvit. NE! Ale on se chtěl vysekat, ne ty? On věcí, že tam jste skončil. Ty jsi to mohl mít, ty jo. Ty jsi zapalovač, okej. Ugh.
Tam už byl jenom ten naskriptovaný čurák, že jo? Jo. Ta zatáčka před, potom. Doleva ta táhla. Tam se, tam by se velmi sekalo. Takže ty bys to dojel první. Čet můžu prečet. Předposlední otázce. Je to vůbec možný? Je to vůbec reálný? Really? Kolik já teď to bude pokus? Já myslím, že teďka jste pátý. Teď to byl pátý, nebo to bude pátý? Já si myslím, že to bude pátý. Já si myslím, že tam byl, ale jsem si jistý. A nevím, vole. No možná, že jo, ty vole. Ale... Přijde ten byl pátý, no. Píči, ty vole. Ale nevypadalo to, no. Na kolik pokusů to dal Cloud? Já chci vidět, na kolik pokusů to dal Cloud, okamžitě, ty vole. Protože jestli... Ty to nevíš, jo? Já nevím, vole, jasný. Já jsem si to zjišťoval právě. Musím být lepší. Si musím. Jsi pak na hovno? Ne, víš, co je dobrý, že mě nikdo nezná. Víš, co je pak na hovno? Víš, co se s tím jako vystává hodinu. Potom posadit někoho jiného, on to udělá první místo a hned. Tím měl pokusu. Jdi do prdele, to bych ho zabil. A to je právě lehce. Bylo hodně soustředost. Už budu mít dokouřený cigáro čet, takže už na to půjdeme zas. Soustředost a ty musí se najíždět, no. Jako si závod to. Nemůžeš do čeho hrdý to hned, že jo? Ale nevíš, že tam jsou ty skripty, že oni se tam vyseknou nějaký, že jo? Tak vlastně jakoby 4-5 jich tam nějak jako skončí. Oh, tak jo, ty vole, teď už to vyhrajeme, OK, chat. Ale tady jsi to měl fakt jako... Já jsem mohl mít to. Víme, jak na to. Víme, jak projet zatáčky, máme za sebou lehkou hodinku a půl, ještě to není ani hodinka a půl. Takže zatím OK. Tam si to zkusil, ty jo. Já bych nerad, no, když to potom dohraju a to... Já no, si myslím, že teďka tě budu překonávat, víš, jakože, ale... Sice bych nerad, aby se to protáhlo i na další díl, ale doufám, že ne. Takže chat... Are you fucking ready? Já totiž ne. Tak musíš, no. Ale potřebuju postoupit příběhem dál, vole. Prostě musím, vole, už. Jako strávil jsem teďka 2 hodiny skoro, hodinu a půl, ty vole. V podstatě jenom, no, závodem a úpravou vozidla, no, dovezením vozu na... No prostě! Tím předchozím. Už ani se mluvit neumím. Opravdu teďka budeš sekat, když tady ty vole streamuju. Trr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 r
Asi kačka a bubli fuk. Tak já jsem mrdl. Plně toho třeba. Tak jo. A teď bez prdele. Tak pojď. Jdeme vyhrát závod. No, jsem si teď budu překonávat ono hodno. Co je to
není kvalifikace ještě, víš? Ty schválně. Já budu asi zabíjet. Čet! Můj ksík vás opět vítá. A jdeme na to. Jo, z Evropy dorazil Pičus, který za chvilku hned po startu bude mít problém s motorem a místo závodníka dostáváte informaci, že teďka pojede to nejenčelo. Díky za informaci, říkáte mi už po pátý nebo po čtvrt, po pátý nebo po šestý a já už chci jet závod vyhrát. Hodně štěstí mu popřejou taky. Takže už vím, jak natočet, čumte na to, jo. Důležitá taktika, já vás naučím, jak vyhrát tenhle závod na poprvý. Vyjedete start, chvilku pustíte ty vole ovladač, abyste přestali hrabat, jakoby pouštíte přerušovaně páčku plynu. Potom se zařadíte do levýho pruhu, protože vpravo je hrozná mačkanice. Musíte si dát pozor a zabrzdit trošku dřív než já, abyste nesestřelili nějaký hovado hned na začátku a nezdrželo vás to. Ale i tak to ještě nevadí, i tak se to, no to nevím, jestli se už dá dát. Ale zkusíme to, musíte opatrně do další zatáčky, abyste nedostali velký smyk a dokázali jste ho vyjet dobře a měli byste už jako v tuhle chvíli získávat nějaký pozice. Protože v tuhle chvíli je to velice špatný, vy musíte opatrně do další zatáčky, lehce ven, dostat se dopředu a jak vidíte získáváme pozice. Teďka tady vylítne závodník, vy musíte projet spodem, hlavně moc nevykukovat nahoru. A pokračujete dál do dalšího SCčka, ne vlastně zatím ještě není SCčko, SCčko teprve přijde, teďka je taková nebezpečná zatáčka, která vypadá jednoduše, ale pěkně vyváží ven. No a následně do takového toho nebezpečného skákajícího SCčka musíte to trefit správně, ne jako já. Ale i tak se nám to podařilo přežít a najedete si lehce na obrubník, nestiskáváte moc plynu, krásně vás to vyveze do další zatáčky, kterou můžete pod plným plynem projet a pak se opřete o nějakýho kokota, který vás rozseká, vole, a vy jste v píči zase a všechny pozice vám jsou k mrdu, vole, a k tomu se vám debil vedle vás směje. Hej, debile s Renaultem do píči, koufakuje, pojď sem, pojď sem, počkej. Když vás to začne srát a víte, že jste ten závod stejně posrali a nějaký čurák vás fakuje, vole, tak ho aspoň napalte pořádně, vole, kokota, a doufejte, že ho vyřadíte z mrda zasranýho. Tak si to musíte restartovat. Já myslím, že bude lepší, když nebudeš mluvit, to řídíš líp. Nebyla ukázka, jak to nemáte dělat, jo? Bude to hodinka a půl, stejně. Tak příště u závodu či... Já tu úplně vidím, jak to za půl hodiny budu říkat, vole. Tak kurva, co se to tu děje teď? Musíte zpátky na tu vnitřní stopu vždycky, jo? Vždycky vnitřní stopa, kurva, i když vás vytlačí čurák. Musíte se uklidnit hlavně, jo? Ten závod je dlouhej. A vy se musíte držet za nějakým idiotem. Abyste ho dokázali v další zatáčce předjet. Průběžně si kontrolujte, kolikátý jste, tady to vemte tím spotkem především. Tak do píči. No, první kolo, devátý, to je špatný.
Ne, když ten debil uhne. Tak, jak vidíte, v prvním kole postupně se louskáme nahoru. Tady to krásně... debile, vole, pusť mi to moje kolo! Pusť mi moje kolo! Čuráku! Tak ale buzno! Dobrý. No a na rovince šlapejte na to, co to jde. Brzdy, otestujte. Pomalej nájezd a prudkej výjezd. Někdy si můžete zahrát na DK, když na to máte koule. Ale to je jenom pro fanšmekry. To ještě není u konce, ještě jsem tady furt já, to neangelo. Teď čumte. Usíte plyn, vole, necháte se vníst do zatáčky a krásně ji projedete. To sami uděláte tady a plnej, no a jste za nima, ty vole, nemají šanci. Teď opatrně do další zatáčky, aby vás to nevyneslo, musíte tak jako si tam poskočit, jo, jako když chcete být srnka. A teď musíte doufat, že vás nějaký debil nesejme. Uhu, bylo to trošku divoký, ale přežili jsme. Teď, jo, teď se viděl profesionální průjezd. Dokonce zahoukali lidi. Ne, nemáme. Akorát to jako ve třetím kole být pátý je špatný čet. Hej! Hej! Kucí! Zase dobrý! Já nebudu mluvit čet. Drž už hubu, budeme jet. A já nemluvím čet teď. Držím hubu. Jej do piči. Kurva, co tu děláte, čuráci? Hej, debilové! Vyjebám si vysraný. Thank you.
jsme hrozně daleko. Asi jo. Já už moc ne. Kurva debile, co tady stojíš? Detlef se, vole. Debilní, vole, kabely. Tak si kokot. Tak, nasrat. Takhle se mi to líbí. No a když jedete první, tak se můžete užívat hudbu. Dvojitou hudbu. Really? Pokračujem chat. Ty vole, zrovna před touhle zatáčkou. A můžete si v klidu jako first up and šetřit pneumatiky. Prostě probouráte první kolo a je to vaše. A zdarkoucí. Dokonce pak máte čas ty vole blbnout i s kamérou. To bylo chtěný, to je pro diváky. Komu říkáš nula, pojď sem!
teď? What time? Cukanec. What time? Kamaráde. Kurva. Ono to přijde, no to přijde, opět to přijde. Jak to, že jsi to udržel, hajzle, zasranej? Ale tam je ten boura. Pičo! Čeže je to ten naskriptovaný blbec. Tady ho mám. Tu umím líp. Drž! O sakra! Ne, ne, jeď! Jeď! Sám. Jo, babe, držu bu. Takhle to si dělaj píču, teďka oni čuráci zaslaný vyjebaný zmrdí! Kurva, jeď. Držu bu. Já ti dám, že se vleču na chvostu. Díky. Sakra.
Dobrý. Jeď! Jeď, jeď! To je sračka, co mi to dali? Uhni! Jo, on, představ si, že on. Ty taky uhni, debile. Uhni! Kurva, nemám čas, ztrácet čas. Ale držu žubu, že se vlečím vzadu, já jedu jak můžu do prdele, debile. Zasranej komentátor. Uhni, debile! Pičo.
na to zapomněl! Jeď ještě! Dělej! Kurva! Angelo! Do prdele! Angelo! Ty džuráku! Zaplý obezovač, vole. Usměj! To je čurák! Ty hajzle! Takhle už jdi do prdele, ty buzerante zasraná! Pičo! Co to bylo? A ty hovada jsou hrozně daleko. Thank you.
se vlastně pochču. Ty vole! Jako fakt? Když se míček tam jako? To nevíš jako parada na konec? Držubu, vole. To jsou fakt nakonec 2 hodiny streamu, ty vole, jenom toho skurvenýho vyjebanýho, doskcanýho závodu. Já to musím dát, ten závod. Já to musím ukončit to video, ty vole, takže ten závod dám. I ten stream, jakože, ale... To, že... Poslední závod, se to Carlos dá, koukejte na to. Jdi do prdele! V podstatě vlastně stačí to udržet, co? Kurva. To jsem neměl vědět. Je žluté, nemusíme vondy, ale je to tam nic jiného. Pište. Thank you.
Yes! Vy smrdi! Konec dobrý, všechno dobrý! Já nedobrý. Hele, Tome! Tady je náš vítěz. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil. Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil Donovo přání, Lukasi. No, každopádně se ti hrděčím. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vyníst pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz. A Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Vydělal ses do posledního dolu. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chlasta kurvy. Co? Ne, ale možná koupím něco hezkýho mám. Hodnej kluk. A teď se běž napít. Gratuluju, hrdinu. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Tak, teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spytej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Takže chat, po dvou hodinkách konečně máme splněno, ty vole. Po dvou hodinkách na závěr se povedlo